Ahoj, zde Vidláka Ampéra, dva mladí vynálezci a kutilové. Vítáme vás na internetu a na YouTube. A toto je slavnostní okamžik, kdy Vidláková fotovoltaická elektrárna je komplet namontovaná. Ano. Můžete se podívat, jak je to krásný. Jenom sundáme ty modrý nálepky. A ještě tady někdo musí zaházet tyhle ty díry. Ještě tamhle ty díry. A ještě sem se musí dát koncovka, kterou nevím, jestli máš tady. Ještě koncovka. Čímž chci říct, že jsme to teda dotáhli hlavně tady zásluhou pana Ampéráka do zdáného konce. No, ale tady pohaní tohle, že tady není. Nezůstalo? Hele, víš co, malý kutila vynálezce si musí umět poradit. Takže to sem dáme takhle. A až přijde pan revizák, tak bude šťastný. Tak, a kdo nemá fantazii? No tak hold nemá fantazii, jo. Tak, a tímto už je to kompletní. Ale o tom dnes nechceme hovořit. Dneska bychom chtěli probrat problematiku vytěžování fotovoltaické elektrárny. K čemu je to vůbec dobrý takový vytěžování? Tak je to dobrý k tomu, že my musíme provozovat co nejvíc potřebičů, když svítí sluníčko samozřejmě. Protože když nám nesvítí sluníčko, nemáme elektřinu zdarma a buď musíme nakupovat nebo používat z baterie. No. Nakupování stojí peníze a v baterii nemáme nekonečnou energie. Jo. Jde o to, aby se spotřebiče nějakým chytrým způsobem do nich dávala elektrika zrovna v okamžiku, kdy svítí. Když nesvítí, tak nemá smysl co vytěžovat. A možná byste se divili, ono hodně té elektriky jako zůstane na střeše, protože vy zrovna žádný spotřebič nemáte zapnutý. A proto se teda vytěžuje, aby se nějakým chytrým způsobem ty spotřebiče zapínaly. Ano. Nebo se samozřejmě dá prodávat do sítě nebo dodávat do virtuální baterie ta energie. Ale to je ten poslední způsob, který se s tou elektřinou dělá. Ono totiž cokoliv projde přes baterku nebo přes síť, tak stojí nějakou korunu. Že? Ano. Když my to přímo vytížíme jako ze panelu dolů, tak je to vlastně to nejlevnější. Tak, první způsob vytěžování používal kolega Štěpán, co měl takovou punkovou elektrárnu. Manželka. Nevím. Manželka to nebyla ten způsob? Ne. Aha. Ne, to nevím. To. A on si tam dal napěťové relé a prostě hlídal baterku a to napěťové relé mu spínalo prostě spotřebiče. Ano. Tak co bys o tom to řekl? To je takový základ. To už je automatizace na základě napětí, to umí třeba tenhle střídač DE. Umí něco podobného sám o sobě, když se to správně nakonfiguruje, tak to funguje relativně dobře. Vidla to tady do dneška vlastně používal, než jsme to inovovali na lepší řešení. A je to funkční, nevýhoda je, že to nedokáže plynule regulovat výkon té zátěže. To znamená, že ono se to zapne, teďka to plným výkonem pracuje, když fotovoltaika vyrábí míň, tak bohužel to vybíjí baterii, takže ono jí to vybije a pak se to zase vypne. Ale ten úplně nejzákladnější způsob regulace je ruční, to znamená nejčastěji pomocí manželky, to má hodně mých zákazníků, to než vymysleli, jak, než sehnali zařízení vůbec, který to bylo schopný dělat v době jejich nedostatku, tak prostě za úkolový manželku svítí sluníčko, zapneš bojle. A vyloženě fakt takhle chodili a točili kolečkem. Jo. Protože jinak byla prázdná baterka. Nevím, jestli by mě s tím moje dívka neposlala někam. Většinou se tak děje. Jo. A pak často se zapomíná. A není to spolehlivý. Napěťové relé je spolehlivá regulace. Jo. Takže to bylo napěťové relé a tady vlastně tento měnič DE má podobnou funkci. Říká se tomu snad smart load. A já jsem to měl ještě do dneška vlastně zprovozněný. Takže ono to spínalo podle napětí boiler. A já jsem si tam ještě dal takovýhle hodiny, aby mi to nevybíjelo baterku po 18. hodině. Kamera má záchvat smíchu. A proč? Uvedeme to na pravou míru. Není to smart load, je to smart load. Ano, pokud je to smart load, tak to kameramanku zdravčně znervozňuje. Takže to bylo smart load v kombinaci s takovýmhle časovačem. Krásně to funguje. Dá se používat časovač i bez toho smart loadu.
Taky to někdo, se taky, někdo jasně, používá. Jasně. Ráno no, začne nabíjet. Občas pak... je to spolehlivější jak ta manželka, že se to zapne prostě v 10 a vypne ve 3. Jo. Pak bych chtěl ještě pár slovy uvést takzvaný Kibosův vytěžovač, který jsem úspěšně používal na minulé fotovoltaické elektrárně na laboratorním zapojení, které je tady. A ten vytěžovač je tato krabička, obsahuje takovéhle SSR relé, které se spíná, když je baterka nabitá, tak ono ho to sepne. Takže tady těma dvouma drátama měřím napětí baterky, tady je to relé a tady jsem si zapojil boiler. Funguje to podle mě geniálně, ono to dokáže vždycky pustit tam třeba jenom jednu půl vlnu. Nebo podle toho, kolik je elektriky, prostě jaký je ten přebytek, který chceme vytěžit, tak toto relé tam pustí jednu či více půl vln. Za mě je to úplně geniální, protože ono to plynule vytěžuje, že jo? Jo, dalo by se říct, že to vytěžuje plynule. Jo, prostě od nastaveného napětí ono to tam začne pouštět, pustí to tam nějaký ty půl vlny, já jsem se do toho zamiloval, já jsem to koukal osciloskopem, jak to tam pouští. Jo? No a když ta baterka zase napětí klesne, tak to přestane pouštět. A baterka třeba čeká zase 10 půl vln, než se nabije o něco trošku. Jo? Takže to byl Kibosův vytěžovač a najdete schéma, najdete na internetu, v solárních fórech různých tam to je, takže si to můžete postavit za... Já nevím, kolik to stojí tohle. To stojí 5 kilo. Oni jsou i levnější, no. Jo, za 300 korun třeba, 400 to dáte dohromady. No, oni ho koupí za 50 korun na AliExpressu a pak jim schoří, protože v tom je poddimenzované součástky. Já jsem to kupoval na Hadexu, snad. No, jo, to je v pohodě. Tam mám taky, tam to stojí asi. Takže to bylo vytěžovač, který spíná v nule. Mm-hmm. Tam je důležitý akorát se neotále, ty jsi skoupil 40 amperový polovolčový, ale taky doporučuji koupit si 40 amperový. Nebo třeba 25 amperový, aby to mělo minimálně dvojnásobek té zátěže. Protože ono to méně hřeje a víc vydrží. Hele, ono to bylo tak, že jednoho dne mi ten vytěžovač přestal fungovat. A mm-hmm. on je tak jednoduchý, že jsem nevěděl, proč nefunguje. Tak jsem si objednal nový tohle. A tím to nebylo. A pak jsem zjistil, že jsem si tam asi hnul trimrem, nebo že mi upadl drát, něco takového. Hmm. Takže mám jedno náhradní. Jako. Jo, tak to je dobrý. Ty můžeš použít hněti taky na spínání právě těch zátěží, které nejsou to. A tím se teda dostáváme k dalšímu vytěžovači. Je to vytěžovač s podivným názvem Jehně. Ano. To pochopíte, když pochopíte, že ten, kdo ho prodává, tak se jmenuje Beránek, tak to bere jako své dítě. No, má ještě ovci máme. Ještě. To vymyslel, já jsem to jen tak. No. A my máme ještě jako menší, zmenšenou verzi, a tom jsem pojmenoval jako jehňátko, tak říká, že to je už úchylný. Ale my ho neprodáváme, protože prodáváme tu třífázovou variantu, která vlastně nahrazuje i tu jednofázovou. A pokud se nemýlím, tak ty seš spoluautorem toho jehněte. Ano, já jsem ho vlastně vymyslel a zaúkoloval jsem tím našeho hardwareaře, no vlastního hardwareaře, prostě je to můj kamarád, kterýho jsme zaměstnali. A on vlastně vyrobil podle zadání, vyrobil hardware a software, protože na to nemám čas, tak jsem ho tím zaúkoloval. Co to umí, na jakém principu to pracuje? Dalo by se říct, že to funguje jako ten vytěžovač, co máš ty, to má dva výstupy, K1 a K2, ty se dají nastavit jako ten tvůj vytěžovač, to znamená, že při určitým napětí se zapnou a pak tam mají samozřejmě napětí, kdy se vypnou. Ten tvůj vytěžovač funguje tak, že se na tom napětí zapíná. Jakmile se přesáhne to napětí, tak se zapne, jakmile to klesne pod, tak se vypne okamžitě, takže to velmi často spíná. Ale tady to používáme na spínání, třeba já s tím nabíjím auto, takže tam mám nastavený, že když se baterka nabije na nějaký napětí, tak se to zapne. A pak až když se vybije o nějakou hranici, tak se to vypne. Jsou na to dva trimery, takže to funguje jako to, jako štěpánovo napěťové relé. Vlastně to je to samý. A dá se tam nastavit, jako že ty napětí jsou stejný a že by se to chovalo úplně jako to. Dá se to nastavit, ale je tam minutový zpoždění. Jo, takže to nedělá ty půl vlny, ale vždycky nedělá to půl vlny, dělá to chvíli to jede, chvíli to nejede, to je z toho důvodu, že když tam počítá se s tím, když tam máme plynule regulovatelný výstup na teplný spotřebiče, tak se počítá s tím, že tyhle ty výstupy jsou reálový na nabíjení auta ho mám, anebo ho mám například na nabíjení baterie v zimě. Když mě to napětí na baterce klesne pod nějakou hranici, ten nabíjení si ho nabije sám, ale já mám nič, který to neumí, tak se zapne extra nabíječka, která tu baterii dobije. Jo, takhle. Dobrý, tak to byla jedna funkce teda toho jehněte.
No, ale ta nejhlavnější funkce je plynulá regulace výkonu zátěže. Tak jako máš na vrtačce, na fénu ne, ale třeba horkobušní pistole to mývají, vysavač to mývá, prostě všechny tyhle ty spotřebiče s regulací výkonu, tak mají regulaci výkonu. To znamená, že kolečkem si plynule nastavuješ výkon. Ano. A to vlastně umí jehně a na rozdíl od tohohle vytěžovače to nefunguje tak, že to zapne na jednu půl vlnu ten boiler, pak to čeká, pak to zase na jednu půl vlnu zapne boiler, ale každou půl vlnu to zapíná jenom kousilínek z ní. Jo. Takzvaná fázová regulace. Hele, a ono to jako na té křivce to zapíná jako na začátku ne, na konci. Vlny, anebo na konci. Na konci. Na konci to zapíná. A proč jste to neudělali, že by to na začátku protože a pak by se to useklo? Na první mě tady cinkalo, ale to nevadí, tak aspoň vidějí, že jsem žádaný i v 9 večer. Jo. A dělá se to z toho důvodu, že se tam používá vždycky triak na spínání, nebo, no, nebo dvakrát tyristor, záleží na vnitřní konstrukci. A ten se vyznačuje tím, že se umí sepnout, ale neumí se vypnout. A vypíná se vždycky tím, že se mu přeruší napájení. V nule teda. Ano, v nule. To znamená, že jo, tady ten se zapne v nule i vypne v nule, ano, ale když si pořídíš tzv. Random switching, to znamená náhodný spínání, no, tak on se umí zapnout kdykoliv a vypne se v nule. Jasný. Protože ten, to je prostě jako vypínač, který musíš... Aha. Hele, a to... co kdybych tam namontoval tohle místo toho random? Jak by to fungovalo? Tak to bude fungovat prapodivně, respektive to bude se to jako hádat. Jo. Některé fáze nebudou fungovat vůbec, některé fáze zase naopak pojedou trvale, myslím, že třetí. No. A ta první fáze by měla dělat to, že to bude nějak regulovat, ale chvilku to bude svítit hodně, chvilku málo. Jo. Dobrý, tam do toho nebudem zabředat. Teď si asi ukážem to jehně, jak vypadá. Můžem se ukázat, no. A pak si... Ještě jsem jim nedořekl výhodu té plynulé regulace. Mm-hmm. Výhoda je ta, že když používáme tohle spínání v nule a ono se to jednu periodu zapne a pak to chvilku čeká, nebo jakože na tu jednu periodu a pak no, zase na jednu periodu, tak to máte měnič připojený k síti. Ono se to sice používá u wattroutru, ale ten se používá tak, že je zapojený tak, aby ho měnič neviděl. To znamená, že měnič nevidí ten výkon, co wattrouter vytěžuje a jde to vlastně mimo. No. Nebo se to dá zapojit i jinými způsoby, i aby to viděl, ale no, pointa je taková, že tam se využívá toho, se ubírá část toho výkonu, který jde do sítě. Ale my, když třeba nemáme žádný prodej do sítě, tak tam tohle použít nemůžeme z toho důvodu, že my pošleme tu půl vlnu, měnič si řekne, aha, připojil tam spotřebič, tak začnu vyrábět proud. Jenže on si tu půl vlnu první změřil a tu druhou, která už je vyplá, tak tu si nezměří, jo, a naopak tam dodá, to znamená, že nám elektřina uteče ze sítě. Tu první půl vlnu jsme nakoupili a tu druhou jsme prodali. Jo. A takhle nám to pendluje tam a zpátky a není to dobrý. A mnohem lepší je právě mít každou půl vlnu jenom sice vykouslou, mm-hmm, ano, způsobuje to vyšší harmonicí v síti, ale zase spínání v nule způsobuje takzvaný flicker, který je problémovější, protože nejde filtrovat na rozdíl. A to jsem chtěl říct, já jsem, než jsem to jehně teda poptával, tak jsem se ptal kamaráda a on říkal právě, že to bude způsobovat vyšší harmonické, ano, a že to bude zatěžovat tepelně měnič. No, ale ono to funguje naopak líp, protože ten měnič vidí ten výkon, on si ho zprůměruje, nebo prostě vidí, z každý půl vlny vidí kousek. Jo. To není z důležitýho. To není důležitý. A potom ještě říkal, že to bude rušit do sítě. To bude rušit, to se dá odfiltrovat, to rušení, ale tam záleží, jestli rušíš vyššíma harmonickýma nebo flickrem. No. Je to v oboje je problém. Flicker znamená to uvidíte, blikají vám žárovky. Jo. Jo, typicky na zářivkách je vidět, že blikají, to znamená, že je někde puštěný spotřebič, co má spínání v nule a on se zapíná a vypíná a tím reguluje svůj výkon. Mm-hmm. To spínání v nule je hrozně levný, jsou tam menší ztráty na chladiči a je to takový jako rozšířenější, no. Jo. Ale daň je za to, že všechno tak bliká. Tak, a teď si teda ukážeme slavné jehně. No a hlavně to měniči, no, tak já jsem to nedořečil. Tomu měniči to neškodí, protože ten měnič, mám to vyzkoušet. Dělá i další věci krom toho. Ne, ale on ten výkon vidí, no, a on se na něj dokáže plynule adaptovat. Ta změna skoku toho výkonu, tak je tam omezená, takže to je plynulý a on se na to adaptuje. No jo. A vidí, prostě ukazuje ti tam na displeji a neskáčou ti ty hodnoty, vidí tam trvale a dokáže proti tomu dodávat. Mám to zkoušení, zkouším to už třetím rokem, tohle zařízení. A on teda ale jako má ještě další zátěž, takže ono to není, že by to tam bylo useklít, ono tam ostatní zátěž je to a tady jenom část zátěže. No jasně, on kompenzuje
tu část kompenzuje. A vlastně my to používáme hlavně na ostrovní měniče. No. A podobné zařízení existuje i na měniče, který má 48V baterku, to zase vyrábí ve Zlíně kluk. Jo. Zlín Solar. Jo. Solar Xbox se to jmenuje. Umí to Solexy. Jo. Gudvíčka a teď se mu poskytnul měnič svůj u kamaráda, takže to už umí i Deje. Jo. Takže kdo má Deje, tak může použít i tuhle tu věc. Tam to zase funguje, takže to komunikuje se střídačem, že nemusí být baterka. Jehně potřebuje baterku, stejně jako ten kibosův vytěžovač. A když to budu teda provozovat ze sítí, tak je to lepší pro všechno, nebo je to horší? Můžeš to provozovat jak chceš. Já jsem si všiml, že z té sítě, když něco pustím rychle, tak ono to je ta první část, ano, jde ze sítě. Ano, jde ze sítě. No a to je právě ono... šetří baterky a všechno. No on tam doplní, protože on to uvidí, tu zátěž, pokud mu nezmizí teda. Jo. Pokud mu ta zátěž zase zmizí, tak on to pošle proti síti. No. A to tam máš rychlou regulaci pomocí trak. Kdybys tam dal měření pomocí smart meteru, tak třeba s indukčním vařičem to nedokáže vůbec spolupracovat, ten funguje podobně. Jo. Ten dělá takovýhle špičky a nedokáže to pracovat, to jsem vyzkoušel. Jo. Ale Deje to zvládne, ale jsou střídače, který to nezvládají. Tam něco používají smart metery. Takže já se snažím všude nacpat ty cívky. Mm-hmm. To je tohle. Tak a už si ukážeme jehně, ano, nebo ještě si ho neukážeme? Tady je v bedničce, schovaný, zavřený. Tady je krásný úplně. To je blesk asi tady, že jo? Do něj udeřil. Ano, do beránka udeřil blesk. Ono to je z toho pochybitelný, že je to beránek, má jehně a ovce je střídač. Takže jo. To zase, když ti ukážu ovci, tak naší, tam bude zase pan beránek. A bude to napsáno místo jehně ovce. Dobrý. Takže co jsme teda chtěli ukázat tady na tom? Asi jenom, že to je takhle malý, tady je transformátor, bude pod tím schovaný, ten tam teďka není. Ale takže jehně ke svému provozu potřebuje sebe sama, ano. Potom napájecí transformátor, ano, nějaký jištění, který my jsme schovali dovnitř, ano. Aby nám nezabíral místo, ano. A potom teda potřebuje i jistič, že jo? Jistič pro spotřebiče. Hele, a prosím tě, to je zapojený jakoby... v sérii s tímhletím? Ano, tady máš vlastně, a vy už všichni, tady máš vlastně přívod na jistič, z jističe ti to jde do toho relé, to má jako vevnitř virtuálně takový spínací kontakt, ale polovodičovej, a z něj ti to pokračuje do spotřebiče. Akorát, že ty tady máš takovou vychytávku s tímhle jističem vedle, který je záměrně jiný, abys o něm věděl, a ten způsobuje to, že ty ho jako bypassneš, to znamená, že obejdeš funkci, teď je obejtá funkce toho jehněte a trvale se nahřívá boiler ze sítě. Jo, tohle z toho vlastně záleží, co zákazník chce. Dá se dodat místo toho prostě stykač ovládaný termostatem na základě teploty v boileru. Mm-hmm. Se to automaticky spíná, aby to bylo bezstarostný. Čím jsme se vlastně dostali k vytěžovači typu manželka? Ano. Což je tady ta páčka. Ano, to je manželka, když se rozbije jehně. A nebo když není sluníčko na střeše. Když není sluníčko a neohříváš ho jinak, ale ty můžeš ohřívat vlastně krbovkama, že když není sluníčko, je ti zima, zatopíš si a ohřeješ si k tomu boiler. Jo. A nebo ho budeš ohřívat třeba v budoucnu tepelným čerpadlem. Jasný. Dobrý. A teďko prosím tě, to jehně jak se nastavuje? To jehně se nastavuje tak, že se z něj sundá tato špatně umístěná krytka. A vevnitř vidíme zelenou kontrolku. Zelená svítí, protože jehně běží, pak je tam druhá, že běží i procesor. A ty potřebuješ mít šroubováček, doufám, že bude stačit tenhle. A je tam 6 trimrů, je to velmi jednoduchý. Dá se to k nastavování se, když jsme třeba bez baterky, nebo že nemáme nabitou baterku, nesvítí nám sluníčko, tak nastavování jde použít i počítač, ono to posílá své hodnoty na sériový port, ale jde to nastavovat trimrem. Takže tady máme první dva. Ten vrchní je napětí, při kterým to začne reagovat, a ten druhý je takzvaná hystereze. To znamená, že rozsah, v kterým to reguluje, protože ono to plynule zvedá výkon té zátěže. A pak tady máme na ty K2 výstupy, to znamená 5. relé, zapnuto, vypnuto, s tím, že když nastavíme pro vypnuto větší napětí než pro zapnuto, tak ono se jako otočí ta funkce, to používám pro tu nabíječku. No a tady se akorát můžeme ukázat, že když pohnu s napětím pro zapnutí směrem dolů, jo, tam bych chtěl nějaký šroubovák, který se tam trefí. Jo, tak se nám to také rozsvítí. To znamená, že jsme začali vytěžovat. Musíš tu kameru dát níž. No, takhle. Takže teďko vytěžujeme. Ano, teďka vytěžujeme. A pokud teda tohleto dám dolů... Tak se nic dít nebude. Takže to
nepřemostím a půjdu se podívat na boiler, tak by měl svítit, protože v tuto dobu vytěžován, jo? Takže ano, boiler skutečně svítí. Ano, super. Jo. Ale to jsme tam nasimulovali, protože teďko nesvítí sluníčko, tak jsme museli snížit napětí. Je to vlastně jednoduchý, protože já si prostě... Jakmile mi to začne svítit to slunko a řekl bych si, teďka to chci zhruba vytěžovat, tak si tam prostě povotočím opatrně tým rem. A prosím tě, řekni mi, který, protože teď mi to rozhasil vlastně. Tady ten L1, 2, 3, on. To znamená úplně na téhle straně vlevo nahoře. L1 budem nastavit. L1, 2, 3, to je pro všechny fáze. Mm-hmm. Jo, takže tady ten úplně nahoře. Tímhle s tím dáváš rozsah regulace. Takže až vysvětne sluníčko, tak já ten... Tak si ho nastavíš L1, 2, 3, ano. On, až tam budu mít 90% třeba nebo kolik. Ne, ty to uděláš tak, že tady si klepneš na baterku, baterka ti ukazuje napětí, teď mám 52 V a až tam budeš mít necelých 54, třeba 50... 53,8, tak to nastavíš, aby začala poblikávat ta první diodka. Jo. A máš to nastavený. No a proč to nemůžu nastavit při 90%? Protože ty procenta nejsou závislí na napětí. Ty čím větší proudáváš do baterky, tím větší na ní je napětí, takže ty to nastavíš podle napětí. Je to takhle ověřený, vyzkoušený. 2 roky to takhle funguje. Jo, no tak já to nějak nastavím. Úplně optimálně. Když se to bude hodně rozčilovat, tak si s tím pohneš. Když tak to přenastavím. Jo, dobrý. A ještě ty jsi říkal, že je tam nějaká hystereze, nebo jak se to... Jo, to je rozsah od minimálního výkonu po maximální v napětí, který se dá nastavit pro 48 V baterii tady. Jako jak agresivně to začne vytěžovat, jo? Jo, protože ty máš, buď to plynule stoupá až ve velkém rozsahu, anebo si tam nastavíš co nejnižší, to znamená, že... No. Že to ten výkon naroste hnedka. Já to nastavuju zhruba na půlku, aby tam bylo 0,5 V na tu jednu spirálu. Protože... Jak to poznám, jak to mám nastavit? Tak to máš stejné, jak se ti to líbí. Jako na polovinu asi. Na polovinu je to nastavený. Jo. Jo, tady ten hystereze. Tohle poznáš, tak si tam dáš doráz, druhý doráz, jo, a nastavíš si to také na půlku a máš to tam. Jasný. Dobře, ono totiž to má asi nějaký návod, že jo, ten když si přečtu, tak vlastně zjistíš to, co jsem ti teďka řekl. Tak bych to zjistil, jo. Tak. No, přesně tak. Takže teďko jsme to rozštělovali a mým úkolem pak bude to naštělovat, aby to zase fungovalo. Jo, dá se ke štělování použít, počítač to potřebovat nebudeš. Jo. A to dělám třeba já, když to štěluju zákazníkům, protože oni si zadají napětí, tak já jim je tam našteluju. A nebo... No vlastně jo, no a pak si to prostě si dáme ručně, je to jednoduchý, tak si to makroutíš. Jo. A hodně otázek je, jestli to umí jednofázi, tak samozřejmě jednu fázi to umí. Je to třífázová, je to vlastně modernizace té jednofázové verze na tři fáze, ale jedním vypínačem se tam dá zapnout zpátky jednofázový provoz. Jo. A pak ty tři výstupy fungují na jedný fázový. No jo. No oni to má tři jednofázový. V momentě, kdy já to přepnu na jednu fázi, tak mám tři jednofázový výstupy, které opět můžou spínat postupně, nebo jsou zároveň, je to napsané v návodu. Jo. Ale lidi ten návod nečtou a pak nám furt volají a píšou. Jo. A ptají se furt na jedno a to samý dokola, kdy bude jednofázová verze a my musíme vysvětlovat, že tu třífázovou tím druhým čudlíkem v řadě. Je to tam na... Je to druhý pan druhej? Jo. Jo, je to druhej, přepínáš na jednofázovou verzi. Jo. A dokonce má 3 stupně teda. Má 3 stupně, protože má vlastně se chová identicky na jedné fázi. Ano. Já to mám doma na jedné fázi. Ano. Jsem s tím spokojený. Musel jsem to otestovat, že než jsme to dali do prodeje. Mhm. To se tak jako má dělat, než to prodávat a to řešit. A jak dlouho jste to testovali, než jste to pustili mezi lidi? Tak prototyp rok? No. Tu jednofázovou verzi, tu úplně první, taková černá krabička, to občas taky někomu namontuju, tak tu jsem testoval zase další rok. Jo. A teďka mám rok, tenhle rok, jakože od března, nebo ne, a možná od ledna mám namontovanou tuhle třífázovou jako verzi. Jo. Ale ta byla vyzkoušena, tu už zkoušel někdo jiný, ale já jsem si ji doma namontoval taky. Tak já vám za rok taky řeknu zodpovědně, jak jsem spokojen a jak to funguje. Máme tam různý a inovujeme to teda. Teďka ty tady máš starší verzi, teď ještě novější verze. Teď už budeme umět PWM a 0 až 10 V, to bude teďka umět, aby to mohlo řídit wallboxy na nabíjení auta. Jo. Protože to zadhálně chcou lidi, co nejsou připojení do sítě. No. A nefunguje jim tam chytrý nabíjení wallboxů z přebytků.
tak, a mají takový ty jednoduchý měniče, hlavně 48V, nebo mají tady to DE, ale chcou to vyřešit takhle, tak už máme i výstupy takový různý. No, no vidíš. Tak to bylo jehně, dáme odkaz pod video a kdo by ho chtěl, může si ho u vás koupit. No. Ale existují i jiný výrobky. No počkej, k tomu ještě půjdem dál teďko. Já jsem včera si psal s kamarádem o těch vytěžovačích a on říkal, že ještě by to šlo vylepšit, že ještě by kontroloval napětí na panelech. Jo, jestli se mu odlehčujou. A další parametry jako. Takže, no, takže to dělá právě, jak to dělá ta firma z Linsolar a mají ten Solar Xbox, nebo tak nějak se to jmenuje, tak ti dělají už tady tuhle složitější jako statistiku, samozřejmě to funguje dost lépe. No. Je to asi možná o něco dražší, ale tak jehně taky funguje, že? Ono ne se všema střídačema jim to funguje. Vlastně teď jim to funguje se třeba s Goodwitchkem, se Solaxem a s DE. Protože ty musíš odladit tu komunikaci s tím střídačem a je to docela složitý. Tady to funguje s každým střídačem, který má 24 nebo 48 V, nebo například umíme i 12. Jo, jasný. No, já jsem právě chtěl říct, že nejenom jehně existuje, ale že jsou i další, asi i mnohem chytřejší. Ano, tohle je udělaný fakt jako na to, aby to bylo jednoduchý, aby to mělo 6 koleček. Ano. Ta původní verze byla jednoduchá, měla 2 kolečka. Jo. Ale začal okamžitě, nebo po chvíli začal problém, že jsem potřeboval 2 zátěže, nebo zákazníci chtěli i 3 fáze, tak se to rozšířilo na 3 fáze a dal už se tam procesor. Ano. Ale je to jednoduchá, levná, je to levný. Jo. Protože ta krabička stojí, že jo, relativně málo, když to srovnám s cenou třeba Greenbona, což je konkurenční výrobek, tak máme cenu jakože klidně to řekni, jaký jsou konkurenční a co stojí no, tohle. No, Greenbona zhruba stojí 15 000 korun za krabičku, k tomu se musí kupovat ty spínací SSR relátka. Ano. A my tady máme, myslím, cenu 2800 a potřebujeme, zase se k tomu kupují ty relátka. Ten Kibor Sufi Jadžovač, ten je jednoduchý, ten si sestavíte levnějc. No. U toho jehně si taky můžete sestavit levnějc, když si vymyslíte to know-how a odladíte to. Ale já jsem nejdřív, když jsem slyšel nebo četl, pak ještě existuje, tě doplním Wattrouter, to znamená. Tam byl Wattrouter, úplně první, co jsem se setkal. To je vlastně nejstarší výrobek, pravděpodobně. Funguje dobře a byl vlastně vymyslen jenom kvůli elektrárnám, co dodávají do sítě. A vlastně využívá té funkce, že elektroměr průměruje, to znamená, že on tam dělá to spínání v nule a ta elektrárna dodává do sítě, ale ono to jako vyžírá zpátky velmi rychle a využívá to toho úseku, který je nařízený u elektroměru, že ten to musí průměrovat, což je myslím 20 period nebo něco takového. Jo. No, dokáže a v tom to reguluje, ale zkoušel jsem Wattrouter a zavrhl jsem to velmi rychle. Nefunguje to velmi dobře. Nebo jakože Wattrouter taky funguje, ale není to tak dobrý zařízení a u systému s baterkou to musí mít trvalý prodej do sítě. To znamená, že aby to dobře fungovalo, tak my trvale prodáváme třeba 300-500 W. Mám vyzkoušeno trvalýho prodeje. A pak ten zbytek dávám do boileru, no, tak já tratím 500 W výkonu. Ano. Než mu hřívám. Tak já bych vlastně, jestli to je všechno, pak ještě existuje to Greenbono, pak existují určitě nějaký jiný výrobky, které fungují podobně, ale fungují podle mě úplně zastaralou metodou, která není vhodná. Greenbono jde nastavit jako naše jehně. No. Protože tam se dá nastavit na měření baterie, regulace podle napětí baterie a dá se tam zapnout i ta fázová regulace, přepnout to s tím, takže Greenbono bych si rozhodně koupil, ale zase tam je nevýhoda, že ono není tak internetově schopný, protože dneska Wattrouter dodává s připojením na internet, Greenbono ne. Je to takový krkolomný, ale já bych nešel ani do jednoho. Já bych šel, když to chci mít jednoduchý na 48V, tak si vezmu jehně, nebo to Greenbono, a jinak bych šel do toho z Linsolaru, protože oni mají připojený střídač komunikací, to znamená, že on ví. Jak se mění napětí na panelech, to znamená, dokáže poznat to kdy to přestane. Ano. Se využívat na plný výkon ta elektrárna, porovnává baterky, porovnává třeba prodej do sítě, nákup ze sítě, spotřeby na jednotlivých fázích, všechno tohle to umí. A kolik to stojí asi? To stojí myslím kolem 15 000 korun, něco takového. A ještě mě napadá jedna věc, když ty třeba vytěžuješ a potom manželka pustí žehličku a pračku a tohle a tamto, šlo by nějakým způsobem ošetřit, aby ten měnič jako nebyl přetížený
aby tam nebyl, jo, třeba má někdo ostrovní elektrárnu, teď má měnič určitýho výkonu a teď by tam potřeboval vytěžovat různými spotřebiči, ale mohlo by se stát, že zrovna tam manželka pustí něco a ono se to přetíží. Dá se tohle nějak ošetřit? Dá se to ošetřit pomocí proudového relé, to jsou výrobky, které se prodávají. No. Vypadá to jak jistič. Jo, ale jako to napěťový asi vypadá. Jo, ale je v tom děrka a tím se protáhne vodič. To znamená, že já tím protáhnu vodič, co jde do domácnosti, takže ono to měří a když zjistím, že odběr domácnosti je tak velký, že nemám už rezervu pro provoz vytěžování, tak ono jako tu danou fázi, to jsem dal zase já, někdo chce něco, na té fázi to vypne jako to vytěžování. Ten spotřebič to vypne. Třeba hotel nebo boiler. Boiler to vypne. Pokud máš na první fázi boiler a ještě kuchyň a můžou tam sejít dva spotřebiče, abys to měl nad 5 kW, tak jako tímhle to vypneš. Takže proudovým relé. Proudovým relé. Dá se to proudový relé vyrobit, dokonce jsem na tom jsem točil i video. Jo. A nějaký prokutili a vynálezte samozřejmě. Ano. Jak to udělat jednoduše, protože já jsem to vynalezl v době, kdy byl velký nedostatek vlastně všech těchto komponent. Dneska už je to běžně k dostání na trhu. No, takže tak se to dá vyřešit s tím, že ostrovní elektrárny se nejčastěji dělají jednofázové. To je právě z toho důvodu, aby jedna fáze nemohla být přetížena. No. A tam funguje skvěle to jehně. Ono funguje dobře i v třífázové variantě. Ono totiž sleduje stav baterie a ono z toho, jak se mění napětí na baterii, aniž by měřilo proud do baterie, zdali se nabíjí nebo vybíjí, tak dokáže na baterii zjistit, zdali se nabíjí nebo vybíjí podle jejího napětí. Jo. Můžu já teda to nastavit tak, že když budu nabíjet baterku, takže tam bude větší napětí, tak pouze tehdy budu vytěžovat. Ano, přesně tak to funguje, že při nabíjení baterka má je na nějaký vnitřní odpor, ten se porovnává a dokáže se z toho poznat, zda se baterka nabíjí nebo vybíjí. Takže když se baterka nabíjí, tak vytěžovač vytěžuje, samozřejmě to musíš v tom nastavit. Když to nastavíš blbě, tak si to bude srchovat, taky samozřejmě bude to vybírat baterku, že by to i třeba teďka pěšel, jako jsem to nastavil. Počkej, a to furt vybíjí asi, ne? Ne, nevybíjí. Už jsme to předělali. Jo, dobrý. Tak jo. No, ale takže to dokáže poznat, aniž by to měřilo proud. Jo. Ale vlastně, když používám jeden měnič na všechno, to znamená, já tam mám experta 11 kW, tak on nabíjí baterku a v momentě, kdy já tam pustím hodně zátěže, to znamená, že začne vybíjet, tak on to přestane nabíjet, jehně to pozná a stáhne svůj výkon. Jo. A takhle funguje vlastně většina těch vytěžovačů. Ke Greenbonu teda jde připojit transformátor, který měří i proud do baterie. To se používá pro ty vysokonapěťové baterie, tam napětí nefunguje dobře. Zkoušíme na to u pana Baránka to jehně, taky na vysokonapěťové baterie, máme na to takovej způsob, jak snížit to napětí. Jo. Máme tam udělaný experimentální, funguje to, ale asi bych šel do Zlín Solaru. Protože vysokonapěťové střídače nejpoužívanější jsou Goodwee, Solax a teďka nově umí i DEJE. A my to zkoušíme na 20 kW vysokonapěťovým DEJE u pana Beránka. Jo. Jsem zprovoznil jako to jehně. Takže tam vytěžuje, funguje mu to, ale já mu tam nasadím Zlín Solara. Tam jsem domluvený pak s pánem, že mi poskytne jeden testovací kurz. Jo. Takže teď jsme vám řekli spoustu názvů způsobu, a principů vytěžování. Tak ještě samozřejmě tady nezazněl jeden a to je domácí automatizace. No. To znamená, že já si pořídím nějakou domácí automatizaci, která komunikuje se střídačem. Může to být nějaký home assistant, může to být Tuya nebo podobný takovýhle tyhle věci, přes Wi-Fi připojím nebo i přes nějaký pomocný modul nebo Loxone. No. To je hodně známý Loxone, takže tam připojím střídač do toho a to jsou systémy. Buď za ně zaplatíš hodně peněz a funguje to a máš to vyřešený, anebo za to zaplatíš málo peněz a bude se v tom šíleně dlouho šťourat. Jo. A nebo přijde nějaký nadšenec, který ti to za středně peněz vyrobí, nastaví a bude ti to fungovat a pak za ním budeš muset občas nahánět. Tak je to chytrá věc, jo. Je to počítač, to znamená, že lidi, když je něco chytrý, jo, máš chytrý telefon, tak chytrá musí být ta obsluha toho zařízení. Ty musíš být chytrý a dokázat to spravit. Ne, že to zařízení je chytrý za tebe. Chytřejší než ty, viď? Ano, když, nemůže to být chytřejší než jo, ty. Jo. Hele, a já jsem nedávno přišel na takovej vytěžovač. Jsou takový, prodávají se takový regulátory pro nabíjení akumulátorů. Třeba, že to má od 3 do 60 V a ono to umí nabíjet. A když se to nabije na nějaký napětí, tak to přestane nabíjet. Že jo? A když to klesne dolů, tak to zase začne nabíjet. Víš, co to je?
jakoby nabíječka. Na auto. No to je nastavitelný, že si tam nastavíš, kdy to má začít nabíjet a kdy to skončí to nabíjení. No. No a mě napadlo, že bych to relátko, který to dělá, jo, takhle, ty že bych tohle, to je na peťový relé, spojil a ono by to jako dělalo tohleto. To je Štěpánovo na peťový relé, akorát, že oni ho používají v jiném zapojení. Ovšem tady to bylo s displejem, to není... To je s displejem. No. No, vím, co myslíš. A to by fungovalo mi. Jo. Oni to používají v zemích, kde používají ještě transformátorový nabíječky s usměrňovačem, takový ty starý, jsme tady používali před 40 lety, oni ještě nedokázali sehnat pulzní stabilizovaný zdroj, asi pravděpodobně. Nebo prostě jsou to milovníci trav, tak všechny tyhle litiové baterie nabíjejí tímhle prastarým způsobem, takže to musí. A já bych vypnout. Je vybíjel tím. No jasně, to otočíš jenom funkci, ono to v nastavení mám to doma. Jo, a je to teda dobrý. Jo, je to dobrý. Takže to je to prostě takový Štěpánův regulátor, další, zase trošku další jinak. Alternativa. Další alternativa, no. Tak jo, tak je z čeho vybírat, doufám, že si vyberete. No, a to je asi tak všechno, že jo, dneska no, to k vytěžování. To je asi tak všechno, no. Tak. Ještě jsem jim nedodal, že k Solaxu samozřejmě existuje originální řešení, oni mají taky svoji krabičku. Jo. Ale není to jako UD, že na ní jde připojit přímo boiler, oni mají ještě, že z toho jde jenom signál a tam musíš dát stykáč takovýhle a ten ti teprve zapne boiler. To je jenom, protože mi to napíšou do komentáře. Ono to má takový chytrý název, že se to nějak jmenuje. Jo, já myslím, že to je Solar Xbox. O tom jsme se bavili kdysi, když jsem uvažoval o tom Solaxu. Jo, to jsem ti říkal, no, když uvažoval o Solaxu, že si máš pořídit Xbox, tohle. Jo? Ano. Xbox. Já myslím, že když je někde X, tak je to jako hodně ano, sexy, ano. Jo, že by se to mohlo třeba tohle třeba jmenovat. Tesla. X je hně, dobře. Ksihně to bude. Můžeš to navrhnout panu Beránku, že pan Beránek se podívá na video. X3F. Před asi 4 dněma zjistil, že jsme natočili videa a vydali. Jo. No tak se na ně koukal. No, teď my ho chválíme, každý šikovný lidi. No, neříkal nic, jenom že nemohl z toho desetinásobného vrtání díry, což asi 90% diváků komentovalo, že proč si vyvrtal 10 děr. 1, 2, 3, 4. Takže tamhle vidíte, že jsme se hned na čtvrtý pokus trefili. Ale do některých děr to bylo i vícekrát. Tak jo. Ale vidět jsou jenom 4. Tak jo, no. No, to by bylo tak to je asi dneska všechno. Ale v komentářích se samozřejmě dozvíme, na co všechno jsme zapomněli. Samozřejmě budeme rádi za vaše konstruktivní komentáře. To znamená tak, abyste nejenom kritizovali, ale zároveň navrhli řešení. Ano, přesně tak. A obohatili nás. Ideálně navrhnout řešení problému, který kritizujete. Jo. Který nespočívá v tom zahodit to do koše, nebo jak to se dělá třeba se střídačem a nejmenované značky na G. A... Dobrý, tak jo. Tak to je dneska všechno, mějte se krásně, užijte si život, ať vám to hezky vytěžuje a ať jsou vaše manželky spokojené a šťastné. Já myslím, že vytížený. V době světu sluníčka. Já potřeba vytížit manželku praním, což je zajímavý, manželka je geniální věc. Zařízení, který vytěžuje fotovoltaickou elektránu, tehdy, když sluníčko nesvítí, protože když je hezky, dělá venku. No počkej, ale to moje dívka včera sklízela řepu a další věci a potom asi v 8, 9, 10 hodin to zavařovala v takovém elektrickém zavařovací hrnci. No taky to nemohla prvně zavařit a pak sklidit. Jo. A já bych to prvně zavařoval a pak bych to šel večer sklízet s baterkou. Já jsem rád, že je tak šikovná, že zavařuje, že je tak schánčlivá. Příště jí poradím, ať si ten hrnec nahřeje přes den, když svítí sluníčko, ano. A pak si to tam jenom rychle dá. Může si nahřát víc těch hrnců, protože si svítí sluníčko a nemáš nebo ať se ho nahřeje na 100 stupňů a potom jí to dopadne. No, nebo třeba boiler jí napoj do hrnce. Jo. Tak do papiňáku bys si ho mohl napojit spodem, že by jako z boileru a ten bys nahřál na těch 90 stupňů a by tam tak zavařoval. Jo. To by taky šlo. Tak mějte se krásně, užívejte si život a nevytěžujte své manželky na 100%. Čau!